příjemné chvíle u monitoru a obrazovek internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem, vzácným hostem, je doktorka farmacie paní Margit Slimáková. Dobrý den. Paní doktorko, já začnu, takže vás zaskočím. Já jsem se asi před 2 lety vloupal na vaši přednášku, kterou jste měla pro farmaceuty. A to jsem teda koukal, tam 2 hodiny by neslyšel ani špedlík spadnout. Takže jsem zjistil, že jste velmi vážena ve své komunitě farmaceutické. Tak děkuji, to jste mě skutečně zaskočil. Byla to přednáška, ano, pro spolek farmaceutů o výživě. A myslím si, že byla, ano, úspěšná, že byl obrovský zájem. A já z toho mám velkou radost, že vlastně kolegové farmaceuti mají takový zájem o zdravotní prevenci a výživu. No, bylo to skvělé. A kdybych poprvé řekl, tak jste měla všechno podepřené studiem a Spojené státy, Kanada, všecko. A mě nejvíc teda zaujalo, jako každého člověka, který má mírně nadváhu, mikrobiot. Jo, u nás ho propagoval, že profesor Honzák v populárních přednáškách. No ale vy jste to trošku ještě posunula dál. Mohla byste divákům říct, jaký vliv má mikrobiot vlastně na náš život? Ano, moc ráda, protože je to relativně nová informace. Já možná začnu z té historie. My, když se budeme bavit o mikrobech, tak většina z nás si vzpomene na základní školu, kde jsme se učili o Louisi Pasteurovi, vlastně zakladateli mikrobiologie nebo teorie o vzniku infekčních nemocí. A v té době, kdy jsme objevili ty mikroby, tak se myslelo, jako takový máme zlé, hodné a ty zlé budeme zabíjet, aby jsme nebyli nemocní. A od té doby se vlastně tato teorie a celá ta oblast, ta věda obrovsky posunula a my poslední roky čím dál více vlastně s úžasem studujeme, že ty mikroby jsou nejenom jako zlí, ale především více než jako bojovat s nimi, aby bylo prospěšné žít s nimi v nějaké rovnováze, protože my je potřebujeme k životu. Oni nejsou jenom okolo nás, ale oni jsou zejména v našich tělech také jako a jsou součástí našeho života, naprosto nezbytnou. Dneska my víme, že my vlastně na našem těle, na jednu lidskou buňku nosíme zhruba 1,3 buňky mikrobů, tedy jsme více chodící mikroby než lidé z některých pohledů. Ty mikroby spolu rozhodují o celé řadě funkcí, zásadních funkcí, spolu rozhodují třeba i o našem myšlení, protože se podílí na tvorbě nervových přenašečů, neurotransmiterů. Třeba hormon štěstí, serotonin asi bude známý hodně lidem. Spolu rozhodují o naší hmotnosti, protože spolu rozhodují o tom, jak využijeme energii ze stravy, kterou jíme. A co je asi nejzásadnější, zvlášť v aktuální době končící, doufejme, epidemie a pandemie, tak oni také jsou zásadní pro vývoj vlastně natrénování našeho imunitního systému, protože když se dítě narodí, tak ono zhruba do 3 let věku se dobudovává imunitní systém, to je ta naše obrany schopnost. A velmi jednoduše řečeno, úkolem správného zdravého imunitního systému je poznat nepřítele a zmlátit ho, vyhrát nad ním, vyhnat ho z toho těla. A on, aby se to naučil, ten imunitní systém, tak on se musí natrénovat a on se musí s těmi mikroby potkávat v takové té přirozené nějakém prostředí, musí být v kontaktu s tou přírodou, se zvířaty. A tak to on správně natrénuje a ten správně natrénovaný imunitní systém vlastně nám zajišťuje tu naši obranu schopnost v průběhu našeho života. Bohužel žijeme v opravdu sterilní době, že antibakteriální jídla, antibakteriální tam a tím vlastně se ochuzujeme o ten trénink, ne? Určitě, tohle je součást toho problému, na který my jsme došli vlastně, že jsme to přehnali tady s tou čistotou a tady s tou teorií jako zlý mikrob, anebo jeden čas tady dokonce byla taková nějaká myšlenka, čím více toho pozabíjíme, čím čistější prostředí bude, tím lepší. A to my víme, že byl omyl. A máme tady teorii, vlastně se říká buď hygienická hypotéza, nebo teorie starých přátel. A to jsou teorie, které vypráví právě o nějakém to spolu nažívání, o nějaké rovnováze s tím mikrobiálním světem, nejenom teda s tím světem jako mezi lidma, soužití nějakého rozumného a přírodou, zvířety, ale i s tím mikrobiálním světem. A v podstatě, že je to asi takové to ideální, protože my dneska víme, že takový ti mikroby, kteří jsou nositelé nemoci, jsou všude kolem nás samozřejmě. Ale neznamená to automaticky, že ten mikroorganismus musí tu nemoc působit, že zásadní je spíš to prostředí v tom lidském těle, ta rovnováha, kterou my si tam budeme, včetně té mikrobiální rovnováhy, kterou teda v tom těle máme. Schválně, kolik kilo těch mikrobů máme ve střevech?
Bavíme se o 2–2,5 kg hmotnosti lidského těla, jako že tvoří mikroby. To je dost, že jo? To je dost a hlavně ještě zajímavější, impozantnější číslo je genetická informace. My až skoro 99% materiálu genetického, který nosíme na svých tělech, je mikrobiálního původu, protože těch mikrobů je taková obrovská pestrost. My máme nějaké lidské buňky a nějakou genetiku samozřejmě lidskou, ale těch mikrobů to jsou jako obrovské množství druhů a pestrost a my nosíme genetiku jejich. Čili my je dědíme vlastně po předcích, ty mikroby? Částečně dědíme, ale základní vlastně ten první mikrobiom si budujeme při porodu, při průchodu porodníma cestama, při přirozeném porodu, kdy my získáváme to dítě při tom průchodu porodníma cestá maminky, získává především ty laktobacily. To je to první osídlení, které ono potřebuje. A potom vlastně celým životem si dobudováváme svůj speciální vlastně soubor mikrobů, svůj mikrobiom. Záleží, jak se pohybujeme, co jíme samozřejmě, v jakém prostředí jsme, s kým si podáváme ruku. Každým podáním ruky my si vyměňujeme mikroorganismy a je to zcela přirozené. To není nic, dneska by se mohlo říct, že je to něco nebezpečného, se z toho stalo, ale není to tak. My vlastně tenhle kontakt potřebujeme a prospívá nám. Slyšel jsem, četl jsem, že někteří gynekologové při porodu, který je císařským řezem, vezmou tampon, dají mamince a pak... Dítě si do úst vytřou, porodní cesty maminky, dají tampon do úst. Ano, tohle bylo takové, jeden čas taková teorie, která se mám pocit pořád ještě nějak zkouší. Je to takové mechanické přenesení těch mikrobů, které to dítě potřebuje. Čili vlastně mikroby můžou i za třeba nejenom za to hezké štěstí, ale taky za deprese, že? Je to zase jedna z teorií. Dneska my víme, že jsou nemoci, celá škála nemocí, které my spojujeme se změnama mikrobiomu. Jsou to nemoci, jako jsou deprese, obezita, ale i jako celé úplně jiné nemoci, nevím, autoimunitní nemoci, některá psychiatrická onemocnění. A co my nevíme, je, jestli porucha mikrobiomu je příčinou, anebo první dojde ta nemoc a ta vede k té poruše mikrobiomu, jako jo, slepice nebo vejce, co je ten problém. Ale ono je to relativně možná jedno, protože ať je to jakkoliv, tak při změně, vlastně při terapii toho mikrobiomu, my můžeme řešit tu nemoc, což je pro nás důležité. Jo? Protože víme, že je to součástí toho problému a tento problém bychom teoreticky měli být schopni řešit. Pracuje se na tom. Může ten mikrobion taky za třeba to, jestli je pro mě někdo přitažlivý nebo ne? To je hezká otázka. Myslím, že to trošku víc souvisí s hormonama, i když ono naše tělo je všechno nějakým způsobem navzájem komunikuje. Ale vím, že některé hormony vlastně se spolu podílí na tvorbě některých pachových vlastně našich charakteristik, znaků. A pachy jsou to důležité, co může ženy navzájem třeba přitahuje. A teď takovou taky nepříjemnou otázku. V podstatě při pohlavním styku nechráněném si taky vyměňujeme mikroby, že jo? Skoro jistě ano. A je možné, že při třeba promiskuitním životě se nestačí ta imunita přizpůsobit těm novým a můžou vznikat problémy? To si nemyslím. Tam si myslím, že hlavní problém může být spíš nějaký hygienický jako jo, přenesení možná některých infekčních jako potíží, nemocí, ale nemyslím si, že by jako mohla imunitu, jako obecně imunitní systém nakazit nějaká jako promiskuita. To zas, tam by hledalo jednotlivé nemoci možná. No a teď k tomu zásadnímu. Jste tehdy říkala, že ve světě probíhají teda už experimenty, že se teda mění mikrobion štíhlého člověka a implantuje se do střeva obezního a už jsou někde výsledky prej. Tak upravím trošičku, to byly pokusy u myší vlastně, kdy se té štíhlé myší vyměnil mikrobiom s tou obezní myší a vlastně došlo ke změně té hmotnosti. Takže to už víme. U toho člověka to tak jednoduché není. Co my víme dneska, takže právě ten poškozený mikrobiom souvisí s vyšším rizikem nadváhy. Co my víme třeba, že už jsou nějaké studie, že děti, které častěji užívají antibiotika nebo maminky v těhotenství, tak ty děti v určitém věku mají vyšší riziko třeba nadváhy. A
Proto se dneska považuje ten poškozený mikrobiom za jednu z, vlastně, z možných příčin v té obrovské mozaice problému s nadváhou. Jako je to jedna z možných příčin, proč nám ve vyspělých zemích takto stoupá zase nadváha, obezita. Protože nadváha, obezita jako je obrovský multifaktoriální problém. Jako začíná nejenom, dejme tomu, jestli dítě je kojeno, není kojeno, ale třeba i to, v jaké sociální skupině se člověk pohybuje. To je zejména vidět ve Spojených státech, jako jo, jestliže žijí lidé v chudších oblastech, kde je horší dostupnost zdravých potravin, tak samozřejmě automaticky je tam vyšší riziko nadváhy nebo a konzumace teda nekvalitních potravin, zpracovaných potravin. Takže to je obrovsky multifaktoriální onemocnění nebo problém zdravotní, ale ten poškozený mikrobiom se považuje za jednu z těch možností. Mm-hmm. Ono taky výživová hodnota potraviny dneska třeba na desetině, co byla před 100 lety, že jo? Tady bych to takhle jednoznačně neviděla, ta otázka, když se musí rozklíčovat. Co je spíš se obrovsky změnilo ze všeho nejvíc, je to, co my jíme. My jsme se posunuli za těch posledních desítky roků od jezení skutečného jídla po jezení vysoce průmyslově zpracovaných potravin. A to je základní problém, jo? Protože skutečné potraviny, mrkve, já nevím, ovesné vločky, vejce, bílý jogurt, jo? Tam problém nebude. Ty můžeme relativně pohodově jíst a určitě nám dodají živiny a zasytí nás a nebudou příčinou nadváhy, obezity u nikoho. Protože těmato skutečným jídlem my se nepřejídáme dlouhodobě. Zatímco vysoce průmyslově zpracované potraviny, které se stávají stále větší a větší součástí jídelníčku vyspělého světa, tak tam ten problém je jednoznačný a to už máme i studie dneska, které potvrzují, že když člověk může ad libidum, to znamená bez omezení skutečné jídlo nebo vysoce průmyslově zpracované, tak toho vysoce průmyslově zpracovaného jí více, kaloricky více, protože to jídlo ho nezasycuje a také nějakým způsobem u některých lidí může vést k určité návykovosti, že my se jako přejídáme snadno tím jídlem. Takže tohle bude ten hlavní problém v souvislosti s nadváhou. No, Česko patří, myslím, s obezitou mezi nejhorší zemi na světě. No takhle, jsme jední, tam ty žebříčky jsou vždycky, jak se udělají, ale určitě jsme jední, který mají z největších problémů. Určitě bychom byli jako v těch top zemích takhle. No, je možná taky problém v tom, že když si koupím tu chemickou sloučeninu, u které je napsáno chléb, někde v tom supermarketu, tak to stojí 20 korun a když si koupím opravdu poctivý chleba u soukromého pekaře, tak víte, co mám 90 korun a to si moc lidí dovolit nemůže. A já bych to hned trošku upravila. Zaprvé, jako chleba žádný není chemická sloučenina, to je chleba je chleba. Je pravda, že ten supermarketový bude skoro jistě zdroždí, bude udělaný rychle, bude tam celá řada aditiv, zatímco ten kvasový obsahuje 3 ingredience, že jo, mouku, kvas a vodu, možná kmín a sůl. A takže rozdíl v ceně je tam zcela jistě, ve složení obrovský, v ceně taky, ale my si musíme uvědomit, že když my budeme jíst ty bílé rohlíky a ten obyčejný chleba, tak my se budeme velice snadno přejít těma to produktama, zatímco když si dáme koupíme ten pecen toho poctivého kvasového chleba, tak ten má daleko vyšší výživovou hodnotu a zasytí nás a uspokojí nás a my se s ním tak běžně nepřejídáme. Takže ono jako v tom konečném důsledku, ta cena toho kvalitního jídla není jako o tolik větší. Ono se to může zdát, když srovnáváme věci, které jsou z mého pohledu nesrovnatelné. Vy jste téměř reklama na štíhlost. Máte klienty a myslím, že se nestalo, že by vám přišel obilizní člověk, který by měl vůli chtít být štíhlý, že by se štíhlým nestal. Tak to je hezký dotaz. Je pravda, že jako ta obezita je jenom jeden kousíček toho, co řeším. Mám klienty, kteří mají nejrůznější zdravotní problémy a zpravidla je to tak, jsou to takové zapeklité případy, které řeší nějakou dobu, anebo jsou to lidi, co zkrátka dávají přednost, že to chtějí zkusit nejdřív změnou životního stylu, dojít na to. A ta obezita je jeden z kousíčků a spíš jsou to lidi, kteří, já mám obrovskou výhodu, že ke mně chodí klienti, kteří mě zpravidla nějakou dobu sledují, vědí, co ode mě můžou očekávat, vědí, že když dojdou, že to nebude zázračná dieta, potící se pyžamo ani pilulky a zhubnutí v noci, vědí, že na sobě budou muset pracovat a spíš jde o to, jako objevit v té komunikaci s nima, kde jsou ty háčky, kde jsou, na co oni nepřišli, jako jo, co by šlo posunout, takže tito lidé jako skutečně, jako bych řekla, velice ochotně rádi jako dodržují to, co domluvíme. Takže jak se říká mezi lékaři, ta compliance, ta spolupráce je tam úžasná. Takže skutečně jako ano, ty úspěchy jsou.
No, teď je takovým už pár let, poslední možná dva roky hodně, ketonová dieta. Keto strava, keto dieta je nejpřísnější forma nízkosacharidového stravování. A jako nízkosacharidové stravování je velmi široký pojem, já bych řekla velmi zjednodušeně, je to strava, kdy omezíme množství sacharidů, nejenom cukru, ale i sacharidů. To znamená nejenom toho, co si to z cukřenky, ale i přílohy, chleby, knedlíky, těstoviny. Běžný člověk v běžném západním světě je třeba 300-350 gramů sacharidů denně. Když my to snížíme třeba pod 150, tak jsme v nízkosacharidové stravě. O keto stravě se budeme bavit o nějak mezi 20-30-50 gramů sacharidů na den. Ale to množství není tak důležité. Tam jde o to, co je, jak to posuneme, jak hodně se přejídáme, jak to posuneme. No a vlastně smysl téhle stravy je v tom, že jestliže míjíme ty sacharidy, tak při konzumaci sacharidů se uvolňuje hormon inzulin. A hormon inzulin, mimo jiných funkcí, také podporuje ukládání tuků v tukové tkáni. Takže jestliže my zásadně snížíme množství sacharidů, tak se sníží uvolňování inzulinu. A my, i když budeme jíst tuky, tučnou stravu ze skutečných potravin, tak tam není ten hormon, který by je podporoval jejich ukládání. Takže ty tuky se začnou efektivně spalovat, protože buňky našeho těla mohou spalovat buď glukózu, cukru nebo ketolátky z tuku. To jsou dvě paliva, které jsou jako podobně výhodné, nebo každé má své nějaké plusy, minusy. A když my začneme spalovat ketolátky, to znamená, ty tuky neukládám a naopak oni se nám rozkládají. Takže je to jedna z efektivních forem vlastně možností, jak regulovat hmotnost. A funguje skvěle zejména u lidí, kteří mají už mají, anebo v rodině mají geneticky jako dispozice k nemocem, jako je právě nadváha, obezita, cukrovka druhého typu, metabolický syndrom. Protože to jsou všechno poruchy, které souvisí právě s inzulinovou rezistencí. To znamená, že se přejídáme cukry, je tam nižší citlivost k inzulinu a on ve vysoké míře vlastně velmi efektivně ukládá, pomáhá ukládat ty tuky. Proto ta keto strava může být efektivní, i když za mě keto, ta nejpřísnější nízkosacharidová strava, už je poměrně hodně jako přísný stravovací režim. Nejsem si jistá, že je nezbytný pro každého. Já bych ho volila třeba v rámci terapie cukrovky druhého typu, aby jsme zvrátili tu cukrovku. Ale u běžného hubnutí si myslím, že běžnější nízkosacharidové omezení sacharidu jako takové stačí, nemusí být tak extrémní. Spíš pro mě je důležité, aby to bylo dlouhodobě udržitelné, aby to tomu člověku chutnalo ta strava, aby byl spokojený, tím pádem on to bude dodržovat a ten celý systém je udržitelný. Co udržitelné není, je, že se i tohoto terapeuticky správného směru chytili samozřejmě průmysl, chytil potravinářský a dietní průmysl a začali se vyrábět keto diety. A tam já jednoznačně nesouhlasím. Oni vychází z tohohle principu, ale jsou to produkty, vysoce průmyslově zpracované produkty, které akorát mají málo sacharidů, místo nich mají třeba umělá sladidla a podobně jiné věci. A pro mě základ zdravé stravy, ať je to jakákoliv keto strava, vegetariánská, běžná, jakákoliv, tak základní pravidlo je, že to musí být ze skutečného jídla. V okamžiku, kdy je to ze zpracovaných produktů, jakýchkoliv dietních produktů, tak je to jakákoliv jiná špatná dieta, která je krátkodobá a nemůže dlouhodobě fungovat. Si právě jste mi připomněla, myslím, že jste to tehdy vzpomněla, že to byl takový ten velký vědecký podfuk, že tehdy v 60. 50. letech vědci měli zkoumat příčinu obezity a vycházely jim právě tuky, ale zájem byla by to teda cukry, ale zájem byla by to byly tukry a cukry ne a od té doby i doteď se ptám lidi a každý má pocit, že když jí tuky tloustne a cukry až tak nevadí. Bylo to ještě trošičku jinak. To bylo zhruba 70. letech minulého století a tenkrát se zkoumaly spíš příčiny nemocí srdce a cév. A ty byly spojovány s konzumací tuku, to bylo takové přímočaře jednoduché, anebo už v té době byly věci, které říkaly, že ty cukry jsou ten hlavní problém. A je pravda, že zvítězila tenkrát ta teorie jako protituková a rozběhla se tady obrovská protituková, až bych řekla, hysterie a celý průmysl na to skočil a začal využil té teorie a začal vyrábět celé ty nízkotučné, tučněné produkty, nízkocholesterolové a tak dál. A přejídali jsme se cukry. A dneska my jsme zjistili dodatečně, že skutečně tady byly nějaké dokonce placené průmyslem potravinářským studie a věci, která aby jako se prokázala, dá se říct, nebo bagatelizovala ta škodlivost cukru. A novější studie, kvalitnější, neprokazují vlastně tuhle přímou linku s těmi tuky. A naopak, co se jednoznačně, bych řekla, prokazuje,
A čím dál víc i věci napříč vlastně světem shodují, tak hlavní problém jsou skutečně průmyslově upravené produkty, potraviny, přejdání se s nima. Zatímco to skutečné jídlo, někdo může jíst více sacharidovou stravu, to jsou různí vegetariáni, a někdo více třeba živočišnou stravu, to jsou různí tady tihle zastánci ketostravy, nízkosacharidové paleostravy. A to může všechno být v pořádku. Důležité, aby to bylo to skutečné jídlo. No, právě moje tetička 90 let, žena venkově, a prostě mastný teklo tady a v pohodě. Žádný problém, štíhla, přesně zdravá. Tak. Vajíčka, slanina jsou v pohodě, jestliže k ním nejíme koblihy a rohlíky jako jo, a máme k ním dostatek zeleniny, takže to může být úplně v pohodě. Čím to je, že třeba když člověk si připraví jídlo doma, v podstatě nají se z přírodních, a pak jde třeba nevím, do závodní jídelny, nají se za půl hodiny má hlad. Čím to je? Já si osobně myslím, bych teď pochválila. Myslím si, že gastroscéna v Česku se obrovsky zlepšuje. Jo? A začínáme být takovou jako zemí fančmekru, jako že už každý skoro chce jíst kvalitně. A skutečně ty restaurace bistra, jako je to čím dál lepší a vaří se a chlubí se. Já nevím, jestli vidíte na tom menu je napsané málem, od kterého farmáře ty vajíčka už mají, jo, v mnoha a více restaurací. Takže ten zájem se posouvá, to jídlo začíná být kvalitní i venku a určitě jde se najíst kvalitně venku. Ale samozřejmě jsou restaurace, jak to tady bylo, a dokonce jsou některé, já nevím, školy, nemocnice, kde se vaří pomocí polotovaru neustále, že jo, používají se glutamáty, nejrůznější směsi na výrobu omáček, polévek. A to jsou ty průmyslově upravené produkty, které zas tak dokonale nezasytí, chybí tam možná ta živina, je tam příliš mnoho, bych řekla, toho levnějšího, a levnější jsou ty knedlíky než to maso. Jo, které by nás zasytilo, nebo než ty vajíčka. Takže to jsou všechno tyto důvody můžou být. Na webu, když dáme do vyhledávání vaše jméno, tak je tam taky blogerka, taky aktivistka. Jestli to nesouvisí s tím, že vy jste v té společnosti, která bojuje za tu lepší stravu v nemocnicích, že jo? Tak aktivistka už jsem dlouho neslyšela, ale ano. Zlepšení výživy ve školách a v nemocnicích je pro mě naprosto zásadní a roky na tom dělám a nejenom já. Mám kolem sebe jako celou řadu úžasných lékařů. Vlastně já organizuji Think Tank zdravotní prevence Globopol a z lékaři se právě snažíme, roky jsme pracovali na výživě ve školách, tam mám pocit, že zejména, nebo ne, mám pocit, ale zcela jistě Státní zdravotní ústav tu iniciativu jako dále v ní úžasně pokračuje a dělá teď skvělou práci se svým programem Zdravá školní jídelna. A my vedeme, organizujeme projekt vlastně pilotního testování zlepšení nemocniční výživy, který prozatím běží v nemocnicích a zdravotnických zařízeních, které mají zájem. Samozřejmě ta pandemie nám trošičku to všechno oddálila, zpomalila, ale doufám, že se znovu rozběhneme. A cílem by bylo tak do roka mít tady zprávu, vlastně nějaký návod, jak by šlo ty nemocnice zlepšit. A to na základě toho, co se nám podařilo vyzkoušet jak v českých nemocnicích, jak tak i rešerše mezinárodní, co se nám podařilo udělat, tak vlastně takový nějaký návod, něco podobně, jak Státní zdravotní ústav udělal pro školy, takže bychom udělali pro ty nemocnice a budeme rádi, jako ten projekt vznikl ještě za pana ministra Adama Vojtěcha vlastně, a byli bychom rádi, že bychom mohli předat ministerstvu. Tam je důležité, kdo tam bude, jaký bude zájem. A ideálně, kdyby ministerstvo nějakým způsobem vlastně převzalo ty výsledky a mohlo samo podpořilo, anebo jednotliví ředitelé nemocnic budou mít zájem a můžou sami vlastně převzít ta doporučení, tu metodiku. Žijeme v době covidové, nebo doufejme už post-covidové. Doporučil byste našim divákům nějaké doplňky potravinové nebo stravu, aby ta imunita byla lepší, nebo aby třeba po tom prodělání nemoci se třeba rychleji zotavili? Já bych doporučila jednu dietu, teď vás překvapím já. Mediální. Přestat sledovat ty hororové zprávy, protože já mám pocit, že to nadělo úplně největší neplechu, a tohle je typický jako v České republice ten rok, kdy nás tady živí jako těma děsama. Jako jednoznačně stres dlouhodobý chronický oslabuje imunitu a dělá ty obrovské problémy, které my máme, protože i když my už tady máme dneska očkování, máme tady nějaké postupy lékařské na terapii a to je všechno fajn, ale pořád to nejdůležitější, co máme, je náš imunitní systém, naše vlastní obrany schopnost. A tu bychom měli jako o ní pečovat a ten základ je tam nějaká pohoda na dohled, takže přestat s hororovýma zprávama, čím více jít ven,
pohybovat se, nemusíme nikdo běhat maratony, vyčerpávat se, ale denně být venku, být vlastně v té přírodě s tím mikrobiomem, s těmi zvířaty, ale být také v té komunitě těch lidí. My potřebujeme tu komunitu, ta nám jako spravuje tu náladu. Takže se obklopovat lidma, kteří nás podporují, kteří nám dodávají tu dobrou náladu, být v té přírodě, hýbat se, být na čerstvém vzduchu, být na slunci a jíst to skutečné jídlo. To je základ. Jo. A samozřejmě, jestliže člověk bude mít jakékoliv podezření deficitu, anebo dejme tomu, že by ta nemoc vlastně se objevila, tak já jsem v případě cílené terapie jako zastánce, ano, tak pojďme nasaďme na těch pár dnů, to je 1-2 týdny, i vyšší množství některých doplňků, samozřejmě tady nejvíce v souvislosti s COVID-19 bavilo o vitamínu D. Naštěstí tohle už jsme měli mít vyřešené. Obrovský problém byl, že nebyl dodáván všem seniorům od podzimu. Jako, to bychom byli asi úplně jinde dneska tady. Celou zimu měla být jako, z mého pohledu jako jednoznačná suplementace vitamínem D. Jako, zejména u těch zranitelných rizikových seniorních skupin. Takže dneska spíš je to o tom chození ven, jestliže tam není nějaký výrazný deficit Dčka, ale v okamžiku toho nemocnění. Ano, nasaďme Dčko, nasaďme vitamin C, zinek, můžeme se bavit jako ještě o nějakých specialitách, ale tohle je základ, D, C, zinek. K tomu Dčku, kdyby se to bralo déle, vitamin K2, ale u toho koronaviru, jako, to je fakt 1-2 týdny, popřípadě, kdyby ten člověk měl ty potíže poté, tak pokračovat tady v tomhle a možná bych byla, než užívat zase dlouhodobě něco ve vysokých dávkách, tak já jsem zastánce udělat tu diagnostiku, udělat ten zaplatit za ten investovat do toho rozboru a přesně suplementovat to, co chybí, jako aby jsme jen tak jako nehádali. 2-3 týdny nic není, ale kdyby jsme měli dlouhodobě užívat. Já se přiznám, já mám chytrou sestru, je tlumočnice a tlumočila teď nějakou mezinárodní konferenci lékařů o covidu a tam se zhodli teda, že ještě hodně dobré je koenzym Q10 pro ty mitochondrie, přírodní koenzym Q10, že je to taky výborná věc. Asi není špatný, ten koenzym Q10 má hlavně význam u lidí, kteří užívají statiny jako léky na snižování cholesterolu. Tam je to naprosto zásadní, jinak jako v této souvislosti si nejsem jistá, jako nemůže ublížit, takhle řeknu, nemůže tam být problém. Dobře, já vám, paní doktorko, děkuju za zajímavé povídání, strhující téměř. A doufám, že se uvidím zase někdy v dohledné době. Díky taky, díky za pozvání.